Dobrý den, Tašidele. Vítejte u zpráv Tibet TV v českém jazyce. Poslechněte si přehled hlavních zpráv o Tibetu, jeho svatosti Dalajlamovi a tibetské exilové vládě. Toto jsou hlavní události uplynulého měsíce. Tibetané a podporovatelé Tibetu po celém světě si připomněli 34. narozeniny 11. tibetského Panchen Lamy, který je stále nezvěstný. V Praze proběhlo setkání evropských organizací na podporu Tibetu. Sityong Penpa Tsering během své cesty po Evropě upozornil na tibetskou otázku. Jeho svatost Dalaj Lama převzal cenu Ramona Magsaysay. Mezinárodní delegace se setkaly s jeho svatostí Dalajlamou a představiteli ústřední tibetské správy. Tibetský exilový parlament vydal prohlášení v reakci na chybně vyložené video s jeho svatostí Dalajlamou. Jeho svatost Dalajlama se zúčastnil globálního buddhistického summitu v Dillí. Odborníci OSN zaslali Číně společné sdělení požadující vysvětlení rozsáhlého zneužívání pracovních sil v Tibetu. Na Den lobování pro Tibet se konala společná tisková konference, na které byl představen dvoukomorový a oběma stranami podpořený návrh zákona o Tibetu. 16. Kašak svolal 4. schůzi stálé strategické komise a představil dokument Zajištění budoucnosti Tibetu. Tibetané a podporovatelé Tibetu po celém světě si 25. dubna připomněli 34. narozeniny 11. tibetského Panchen Lamy Gedun Chökyi Nyimi, který je stále nezvěstný. Akce probíhaly pod vedením jeho exilového kláštera Tashi Lhunpo v Indii. Každý rok v den jeho narozenin vedou jednotlivci i organizace kampaň za jeho propuštění z čínské vazby. Letošní rok opět proběhly kampaně po celém světě. Členové indické organizace na podporu Tibetu se připojili k Tibeťanům po celé zemi, uspořádali svíčkové vigilie za dobré zdraví 11. Panchen Lamy a požadovali jeho okamžité propuštění. Akce za jeho propuštění se konaly také v centru Bruselu a pořádající organizace apelovaly na mezinárodní komunitu, aby požadovala po Číně doložení důkazů o jeho dobrém zdravotním stavu. Oddělení informací a mezinárodních vztahů tibetské exilové vlády rovněž zorganizovalo modlitby za jeho dobré životní podmínky. Druhý nejvyšší tibetský náboženský vůdce Gedun Chökyi Nyima, známý jako Panchen Lama, byl unesen čínskými úřady v roce 1995 poté, co byl rozpoznán jako 11. Panchen Lama. Ve věku 6 let se stal nejmladším politickým vězněm na světě a od té doby o něm ani jeho rodině nejsou žádné zprávy. V pražském Tibet Open House proběhlo na konci dubna setkání evropských organizací na podporu Tibetu. Setkání, které uspořádala organizace International Tibet Network, se zúčastnilo přes 40 zástupců více než 14 evropských zemí. Tématem diskuze bylo posílení advokacie na podporu Tibetu. Konala se série workshopů s cílem umocnit dosah a zvýšit kapacitu organizací, které podporují řešení tibetské otázky. Zástupkyně jeho svatosti Dalajlamy se při této příležitosti sešla se senátorem Přemyslem Rabasem, předsedou České parlamentní skupiny pro podporu Tibetu. Diskutovali o budoucích aktivitách skupiny. Zástupkyně Tinle Chuky se v Praze setkala i s dalšími podporovateli. Tibetský exilový prezident Sityong Penpa Tsering uskutečnil v dubnu oficiální návštěvy 4 evropských zemí – Velké Británie, Norska, Dánska a Německa. Během cesty se setkal s poslanci a senátory, členy organizací na podporu Tibetu, zástupci think tanků, lidskoprávních organizací, buddhistických organizací, novináři a příslušníky tibetských komunit ve všech 4 zemích. Mezi nejvýznamnější setkání patřilo přijetí a diskuze o řešení čínsko-tibetského konfliktu v britském parlamentu.
Si-ťong se také krátce sešel s předsedou dolní sněmovny Sirem Lindsayem Hoylem a navštívil jednání sněmovny. Setkal se také s předsedkyní zahraničního výboru parlamentu Spojeného království, poslankyní Alicí Kearnsovou. Si-ťong rovněž vystoupil na Demokratickém fóru na téma 72 let čínské koloniální vlády v Tibetu, kterému předsedal Humphrey Hawksley, publicista a bývalý zpravodaj BBC v Asii. Kromě toho vypovídal o stavu náboženské svobody v Tibetu před parlamentní skupinou Spojeného království pro mezinárodní svobodu náboženského vyznání a přesvědčení, jednou z největších všestranických parlamentních skupin Spojeného království. Během cesty se Si-ťong připojil k představenému Panchen Lamova kláštera Tashi Lhunpo, který vedl evropskou kampaň za propuštění 11. Panchen Lamy. Si-ťong také vystoupil v diskuzním pořadu Hard Talk v britské BBC. Zástupci filipínské nadace Ramona Magsaysay se 26. dubna setkali s jeho svatostí Dalajlamou při příležitosti 64. výročí udělení ceny Ramona Magsaysay jeho svatosti v roce 1959. Navštívili indickou Dharamsalu, exilové sídlo jeho svatosti, aby si tuto událost připomněli a osobně předali cenu, kterou za jeho svatost v roce 1959 ve filipínském hlavním městě Manile převzal jeho starší bratr. Cena Ramona Magsaysay vznikla jako způsob ocenění štědrosti ducha, prokázaného ve službě národům Asie, bez ohledu na rasu, pohlaví nebo náboženství. V dubnu navštívila indickou Dharamsalu 4členná delegace australské parlamentní skupiny pro Tibet. Delegace sestávala z poslankyň a senátorek všech hlavních politických stran, v čele s poslankyní Sharon Claytonovou, místopředsedkyní australské sněmovny reprezentantů. Návštěvu koordinoval zástupce jeho svatosti Dalajlamy pro Austrálii Karma Singhe. Delegace se zúčastnila audience u jeho svatosti Dalajlamy v jeho rezidenci. Jeho svatost zdůraznil význam hodnot obsažených v tibetské kultuře a náboženství pro dnešní svět a požádal o pomoc při jejich prosazování, zejména mezi australskou mládeží. Po audienci se delegace setkala s tibetským exilovým prezidentem Si-ťongem Phenpo Tseringem a se zástupci tibetské exilové vlády, se kterými diskutovala o současné situaci v Tibetu a o snaze vyřešit čínsko-tibetský konflikt prostřednictvím politiky střední cesty. Hovořili také o klíčových problémech a prioritách tibetské exilové vlády zaměřených na zajištění dobrého života Tibeťanů v exilu. Během návštěvy exilového parlamentu se delegace rovněž sešla s předsedou a místopředsedkyní parlamentu. Na tiskové konferenci, které se zúčastnili zástupci místních tibetských a indických médií, vyjádřili hosté podporu tibetskému lidu a jejich úsilí o zachování jedinečného tibetského kulturního dědictví, ohroženého snahou čínské komunistické strany o počínšťování Tibeťanů. V dubnu Dharamsalu navštívila také delegace úředníků amerického senátu a 4členná delegace francouzského senátu. Taktéž se jim dostalo audience s jeho svatostí Dalajlamou a sešli se s představiteli tibetské exilové vlády. Francouzská delegace zavítala během návštěvy Dharamsaly do různých tibetských exilových institucí, vzdělávacích, kulturních, náboženských i společenských a zúčastnila se mnoha setkání v samotné Dharamsale a v jejím okolí. Poté, co se v dubnu rozšířilo video jeho svatosti Dalajlamy s malým chlapcem z akce, která se konala v únoru, vydal tibetský exilový parlament oficiální prohlášení. Tibetský parlament v dopise vyjádřil dotčení a smutek nad nesprávným výkladem události a uvedl, že jeho svatost byl při této příležitosti zjevně sám sebou a projevoval svou obvyklou hravost. Dopis rovněž zmiňuje, že ústřední tibetská správa a zejména jeho svatost Dalajlama jsou nepřetržitým terčem očerňování ze strany čínské komunistické vlády a vyzývá, aby lidé věnovali velkou pozornost
všem aspektům této záležitosti. Poté, co se video začalo nesmírně rychle šířit, mnozí jednotlivci a organizace vystoupili na podporu jeho svatosti Dalajlamy a odsoudili média za jeho nesprávnou interpretaci bez ověření skutečností. 35 akademiků, představitelů tibetských studií z celého světa, ve společném prohlášení ostře kritizovalo a odsoudilo odpudivé mediální pokrytí rozhovoru jeho svatosti Dalajlamy s malým indickým chlapcem na veřejné akci a označilo ho za zlomyslný útok na jeho svatost Dalajlamu, který se dotkl také tibetské i globální buddhistické komunity. V prohlášení akademici upozornili globální média, že mají důkladně prověřovat své zdroje, než přistoupí k šíření informací o citlivých záležitostech, jako je tato, a naléhavě je vyzvali, aby se důkladně poučili o širším kontextu celého videa ve světle tibetské kultury, kde jde o běžně používaný tradiční způsob pozdravu. Navíc apelují na média, aby důsledně respektovala posvátnost celoživotního celibátu, ke kterému se jeho svatost Dalajlama zavázal. Jeho svatost Dalajlama vystoupil v průběhu druhého dne dvoudenního globálního buddhistického summitu v Dillí. První den promluvil premiér Narendra Modi a další osobnosti, mezi nimiž byl i významný buddhistický učenec Robert Thurman a zástupce patriarchy vietnamské buddhistické komunity Thay Siew Quan. Na konferenci se sešli přední učenci a praktikující buddhisté z celého světa, aby diskutovali o naléhavých globálních otázkách včetně míru, ekologické udržitelnosti, zdravotní situace, zachování buddhistické tradice mistrů z Nálandy i významu poutí na posvátná místa a buddhových relikví jako základu kulturního spojení Indie se zeměmi jižní, jihovýchodní a východní Asie. Akci pořádala Mezinárodní buddhistická konfederace, která je zastřešující platformou pro buddhisty z celého světa. 6 odborníků OSN zaslalo Číně společné sdělení požadující vysvětlení rozsáhlého porušování lidských práv v Tibetu, zejména zneužívání pracovních sil. Experti OSN vyzvali Čínu, aby poskytla informace o relokačních programech, jako například počet a umístění současných táborů nucených prací v Tibetu, podrobné statistiky o počtech etnických Tibeťanů přesídlených v rámci programů přesunu pracovních sil, počet firem sídlících v tzv. Tibetské autonomní oblasti, informace o používání a výuce tibetského jazyka, včetně platných omezení pro užívání tibetštiny a o tzv. Benefitech pro Tibeťany převedené na málo placená místa vyžadující nízkou kvalifikaci, například ve stavebnictví nebo v textilní výrobě. Čína byla také vyzvána, aby poskytla informace o systému sektorového policejního dohledu zavedeného pod záminkou upevnění sociální stability v Tibetu. Zástupkyně jeho svatosti Dalajlamy v Ženevě, Tinle Chuky, uvítala společné prohlášení a poděkovala odborníkům, že věnují pozornost zoufalé situaci v Tibetu pod čínskou nadvládou. Současně vyzvala čínskou vládu k dodržování zavedených komunikačních postupů OSN a poskytnutí podrobných informací. 28. března se v americkém Kapitolu konala společná tisková konference k návrhu zákona předloženého zástupci demokratů i republikánů v obou komorách a nazvaného Podpora vyřešení tibetsko-čínského konfliktu, která následovala po slyšení výkonné komise amerického kongresu pro Čínu na téma zachování Tibetu, eradikace kultury, nucená asimilace a národnostní represe. V rámci dne lobování pro Tibet 4 spolupředkladatelé zákona o Tibetu z řad demokratů i republikánů spolu s předsedou Mezinárodní kampaně pro Tibet Richardem Geerem hovořili s novináři o návrhu zákona, který má podpořit vyřešení tibetsko-čínského konfliktu mírovou cestou pomocí dialogu. K tiskové konferenci se připojili také účastníci dne lobování pro Tibet, včetně dalších 2 členů kongresu, kteří ocenili podporu předkladatelů zákona.
Tibetští účastníci, mezi nimiž byli i předseda Mezinárodní kampaně pro Tibet Richard Gere a další tibetští členové organizace, zástupce jeho svatosti Dalajlamy a úředník tibetské exilové vlády pro Čínu, se setkali s bývalou mluvčí sněmovny reprezentantů Nancy Pelosiovou. Informovali ji o dní lobování pro Tibet a o legislativních snahách týkajících se Tibetu. 16. Kašak svolal 4. schůzi stálé strategické komise. Během třídenního setkání komise pokračovala v implementaci opatření doporučených na předchozích 3 zasedáních a projednala postup probíhajících strategických programů i možné budoucí iniciativy. Setkání předsedal Sitjong Penpa Tsering a zúčastnili se ho všichni členové komise. Jednou z důležitých událostí minulého měsíce bylo představení dokumentu Zajištění budoucnosti Tibetu, který vydala ústřední tibetská správa a 16. Kašak, tedy Rada ministrů, kterou vede Sitjong Penpa Tsering. Představení dokumentu v Dharamsale se zúčastnili zástupci významných dárců, jako například USAID, Fond pro Tibet a Národní institut pro demokracii. Tento symbolický dokument vychází z cílů formulovaných 16. Kašagem za poslední rok a půl jeho působnosti. Dokument poslouží jako impuls pro pokrok v hledání mírového řešení čínsko-tibetského konfliktu při současném plnění potřeb tibetské komunity v exilu, což představuje 2 hlavní poslání současné administrativy. Dokument zdůrazňuje geopolitický a společensko-ekonomicko-kulturní význam Tibetu pro dosažení pozitivního vývoje v Číně a její transformaci v odpovědného globálního hráče. Dále vyzval ke společnému úsilí a transparentnosti administrativy a veřejnosti v zájmu zajištění kvalitních služeb popsaných v dokumentu. Poděkoval všem, kdo se podíleli na utváření tohoto koncepčního materiálu. To byly zprávy za uplynulý měsíc. Děkujeme vám za pozornost a věříme, že budete zprávy Tibet TV sledovat i nadále. Tukčeče.